dojdeš. Jsi tak debil, že hodil ten granát. Dobře ty. Hele, Zelko, ještě jeden. Ještě jeden a ten se podíváme, kde je. Jo, je dole, Buky. Buky je jakoby za tebou, dole. Je venku. Jde po schodech nahoru. U jdeš bazénu. Přímo k němu. Jdeš přímo k němu, no. Bacha, jde tam, jo, počkej. Klečí venku. No, stůj tak, jak seš. Ne, on tam taky ho čeká. Ale mu má brokovnici, Zelko, víš? Otoč se, Zelko, a pojď z druhé strany. No, na ten, tak, no. Tak, pojď mu dozad. Přesně tak. Pojď, o tobě neví, pojď. Doprav, kam jdeš, pojď. Počkej, už tam míří. Záda! Dobře! A dej mu čichnout kulím černým. No teď hledá Jimr. A ten na Jimr, ser, dej mu. Hele, ser na Jimr. Dole není Jimr, musí být nahoře, Zelko, někde. Počkej. Tady ho slyším. Tady, no. Někde tady ho slyším. 30 seconds remaining. Jo. Dobrý, pojď. To nestíháš. Stíhá 20. Hýbaj, dělej se raději, pojď 10. Kokot. 14, 13, 12. Hele, řekni mu, 10. Že už jsme vyhráli po 30 za sebou teďka. Ten mi dal zoukrat.